Krásné dobré ráno, vás všechny vítám u mého dalšího vlogu. Jak bych to začala tenhle vlog? Možná poslední video, co jste ode mě viděli, je video, kde jsem byla na Azorech, pak jsem byla tady jen ještě na Algarve s přítelem, jsme si takhle užili dovolenou. No a já jsem se teda vrátila tady zpátky do Coimbry. Už nemám školu, mám všechny zkoušky hotové, mám všechny známky, všechno jsem prošla. A říkala jsem si, že si tady ještě užiju posledních pár dní, pobavím se s kamarády, navštívím ještě různá místa, která jsem v Portugalsku neviděla. Zůstávám tady v Portugalsku ještě 10 dní, posledních 10 dní, takže jsem říkala, že to chci využít naplno. V Česku je sice nádherných 32 stupňů a tady asi 23 do 24, takže jsem to s tím teplem úplně nevyhrála. Ale tak nevadí, mám tady docela dost ještě plánů a tak jsem si říkala, že bych toho mohla využít a natočit ještě nějaký vlog, ukázat vám poslední moje dny tady v Portugalsku, protože už se to opravdu rychle chýlí ke konci. První věc, co udělám, musím si umýt vlasy. A potom chci zajít na market, nakoupit si fůru, ovoce, hlavně pomerančů a kiwi. A chci si udělat pořádné smoothie takhle po ránu. No a potom asi se půjdu opalovat k řece, protože zítra a pozítří nám má prše. Ježiš, ty vlasy už jsou hrozný. Takže já si jdu mít vlasy a vyrážíme na market. Tak koupelna je obsazená, ale chtěla jsem vám ukázat, už se nám to tady vyprazňuje. Tady byla španělka Hize a už tady po ní zůstane na volný pokojíček, protože už odjela. Tak vám aspoň ukážu, že vypadají trošku jinak ty další pokojíčky. No jak můžete vidět, tak ten pokojíček byl o dost větší než můj, ale nevadí. Tady totiž byla nevýhoda, takže sedíte nebo sedíte, spíte hned vedle jídelny a pračky a kuchyně za rohem, takže tady to bylo docela blbý. Takže tohle kouce mám, možná by tu ještě neukázala. No a já jdu čekat na koupel. No, takže já jsem se musela vrátit ještě pro sako, je tam hrozná zima, takže mám tady ještě plátěné tašky a obloha teda vypadá, že bude na chviličku pršet, no. Takže já vyrážím rychle pro pomeranče, pro kiwi, co můžu dělat smoothie, tím jsem se moc nemalovala, protože tady v Portugalsku už se ani moc nemaluju, jsem zjistila. Takže jo, já vyrážím a skladná smrt. Tohle je teda můj nákup, co jsem si všechno pořídila na marketu. Poprvé jsem se tady koupila zelí, takové miniaturní, roztomilé, tak zvažuju, co udělat, si udělám nějaké vepřek nebo zelo nebo něco podobného. Pak jsem teda dostala k nákupu zdarma citron, pak jsem si koupila dvě mrkve, dvě okurky, řetkvičky. Tady mám velkou nálož pomerančů, které půjdu teď asi všechny odšťavnit a tu šťávu si nechám v ledničce. No a tady mám ještě pár kiwi. No, takže já si dovrhnu na to smoothie, mám na něho hroznou chuť. A dívejte se na ty pomeranče, toho mi tak bude chybět, prosím vás, kilo tady těchto miniaturních pomerančů, které jsou úplně skvělé na ty džusy všechny, tak tady stojí 10 korun. 10 korun, kde to prostě koupíte. Takže zvažuju, že tady nechám všechny oblečení a nabalím si pomeranče domů, co? Ne, asi ne, no. Jo, jinak na to, že tady máme jenom dvě španělky na bytě, tak je tam zase hrozný čurbes, vůbec po sobě neuklízí teď, jak nemají školu. To jsem přijela, ten koš úplně přetékal. No a hrozně mě irituje tady ten jejich olej, kde oni si vlastně dělají tu španělskou omeletu. A ten olej používají několikrát, takže ho většinou tady takhle jako nechají ležet v kuchyni. A zabírá to hrozně moc místa, ale mě fuj, jak vidíte ten olej. A oni na tom smaží třeba tu omeletu pětkrát, čtyřikrát, pětkrát. No takže nám tady většinou ten olej takhle jako zůstává. Tady jsme měli vždycky stůl, kde jsem mohla krájet, tak ten stůl španělky přesunuli zde, do obýváku a už ho nepřesunuli zpátky, no. Takže já tady jdu nějak bojovat, úplně se těším, jak tady budu hezky vařit a nemám ani kde. Ale co? Zvládla jsem to už celý semestr, tak si myslím, že to přežiju i tentokrát. Dneska má přípaní na uklid, tak se těším, až to tady uklidí, protože ještě tohle taky, moment. Tady prostě týdenní drobky, nedopalky od cigaret a podobně. A nedýchej, už to bude dobrý, už za chvilku v čistotě doba.
Dívejte se na ten můj královský oběd, co jsem si dneska udělala. A co tady všechno mám? Takže mám tady pečené batáty a pečené brambory. Ty brambory mám ještě za včerejškami zbyly pár, tak jsem si k tomu ještě dodělala batáty. Paprika, rajče, okurka. No a co se týče tady těchto placiček, tak ty jsou brokolicovo-cuketové. Pak tady vidíte ještě špenát, jsem si tam nakrájela. No a základ ještě tvoří kuskus. Vařila jsem si kuskus a propojila jsem to všechno nějak dohromady s vajíčkem. A vznikly tady tyhle nádherné placičky. Dala jsem tam teda ještě česnek do toho dovnitř. No a je to úplně výborné, takže já se jdu na to vrhnout. A dám si k tomu teda ještě takhle, mám tady řecký jogurt. No a tady stříhám nové video, nový vlog. Zrovna se mi to zastavilo tady tomhle vtipném momentu, kdy vysvětluju prostě, jak jím tady v Portugalsku. No, takže já to jdu dostříhat a hlavně sníst tady tu nádheru. Nevím, jestli mě teď uslyšíte, hučí nám tady pračka a mě se vymila baterka ve foťáku, takže jsem si ji teď dobíjela. A mezi tím jsem si tady uvařila večeři, a to hnědozrnou rýži. A pak jsem si udělala zeleninové kary s červenou čočkou. Mám tam teda horu zeleniny a pak jsem to teda zalila smetanou. Bohužel jsem neměla, spíš by se tam samozřejmě hodilo kokosové mléko. No takže já si to teď tady jdu naložit a jdu koukat na seriál a hlavně tady musím spotřebovat tu rýži, které tady mám opravdu hodně. Takže dneska a tento týden, celý týden budu jíst asi jenom rýži. Já jsem se teda trošku takhle nachystala, namalovala. Na Portugalsku asi docela dost, dokonce jsem se i takhle natočila vlasy. A vyrážím teda s holkama si sednout na pivo nebo takový drink, takový holčičí večer si uděláme tady s Češkama. No a vzhledem tomu, že je venku docela chladno, chtěla jsem si nějaké hezké šaty a nakonec jsem to vyřešila takhle jako sportovně. Projevaný kalhoty, no a jinak se uděláš takový, no stejně uvidíte, no červený, červenohnědé líčení. Takže já vyrážím a moc se s holkama teda těším. Já jsem vás dneska ještě ani nepozdravila, to je ostuda. No, já jsem víceméně ráno dostříhávala video, pak jsem byla na nějaké menší procházce, pak jsem si zašla koupit paštel donata a kafe a četla jsem si a ještě jsem něco dodělávala. No, jak vidíte, teď jsem se docela dost nachystala, protože jsem točila video. Točila jsem video oblíbence za poslední měsíc na Erasmu. Je hrozně zvláštní vidět se takhle namalovaná, protože se většinou takhle moc nelíčím. Udělala jsem si dneska i oči zajímavě. No a vzala jsem si tady tuhle nádhernou Helenku, která mi přišla z Shein. Víte se, to je úplně boží, prostě nádherně letní. No a co je v plánu dneska? Já teď za chvilku vyrážím s kamarádkou nakoupit suroviny. A dneska děláme českou večeři, vaříme řízky a bramborový salát. Prostě jde jasně vidět, že se všichni tady těšíme zpátky domů do Česka. Takže mám dneska českou večeři s kamarády. Takže se těším, právě jdem všechno nakoupit teď a chceme udělat i nějaký zákusek, takže udělám asi nějaký oreový cheesecake nebo ovocí cheesecake nebo něco takového. Takže jo, já se jdu nachystat rychle, možná vyrazím takhle, jestli to není až moc do obchodu. Možná se teda převleču a vyrážíme na nákup. Já jsem teda znovu změnila outfit, protože jsem si říkala, že jsem až moc nastrojená do obchodu. No a přemýšlím, že jsem si neměla spíš vzít deštník, protože vypadá, že
tam teda leje, no. Tak uvidíme. A... jo, to si konečně. Krásné dobré ráno vám všem přeju. Já mám dneska poměrně zvláštní snídaní, vzhledem k tomu, že mi Španělky snědly všechny cereálie. Když jsem se šla jich zeptat, včera tam ještě ta krabice byla a dneska tam nebyla a tvářily se velice překvapeně. No, takže já jsem si tam dala jako nějaké bebe sušenky a jdu si tady sníst takovou menší snídaní. Tak ještě jednou vás takhle zdravím. Dneska už máme teda středu. A já zrovna jsem se takhle oblíkla, vzala si bílé kalhoty, takhle tričko, myslím, že mi tam asi bude chladno, takže jsem ještě nějakou bundu na to. Ano, a já vyrážím do centra, protože mi psala na Instagramu jedna slečna, nebo asi už paní, protože tady je s manželem, z Česka, myslím, že se jmenuje Wendy, a vyrazili takhle, jsou takhle v Portugalsku v karavanu a přijíždí různá města a dneska jsou právě v Coimbře, tak jdu s nima na kafe, tak by už asi měla vyrazit, ať to všechno v pohodě stihnu. No a včera nám večeře teda moc chutnala, měli jsme ty řídky, jak jste viděli, bramborový salát, pak jsme měli ještě dort a hráli jsme prší, takže úplně takový fakt český večer a hrozně mi pobavilo, že Španělky před jednou ráno, přitom jsme nedělali nějaký extra kravál, tak říkali, že si můžeme stišit. A já prosím, vy tady prostě děláte celý semestr nehorázný kravál, třeba v 5-6 ráno. A ještě nebylo ani jedna ráno, my jsme si jenom povídali, hráli karty a už jsem to měla na talíři, jestli můžeme být potichu. Dneska jsem zjistila, že mi snědli půlku zmrzliny, no půlku, 3/4 kyblíku zmrzliny. Když jsem se jich na to zeptala, tak řekli, a jo, vlastně my to víme, no tak my ti asi někdy koupíme. Já už se tak těším domů, do místa, kde bude pořádek, kde mi nikdo nebude jíst jídlo, protože já jako zvládnu hodně, ale když už mi někdo jí jídlo, tak už je to mysli a skoro celý kýbl zmrzliny, nebo 3/4 kýbl zmrzliny, tak to už je na moje nervy docela dost, takže dýchám hluboko, vyrážím na to kafe a potom vlastně ve 2 hodiny přijdu kamarádi a jdeme dojíst všechny ty zbytky z těch řízků, protože jsme jí udělali strašně moc, tak to mám ještě dneska na oběd. No, tak já jsem tady měla teda kamarády na oběd, pak jsme tady ještě zůstali tak trošku odpočívali, koukali jsme na filmy. A mě dneska totiž odjeli Španělky na celý týden, jeli na jich Portugalska stanovat. A říkala jsem si, jo, super, tak možná se tady budu trošku bát, ale tak aspoň tady budu mít klid na týden. Jenomže pak přišel teda majitel, když jsme se dívali na ty filmy. A právě jakože začal jako tady chodit a jsem se s ním začala bavit. A řekl mi, že včera vykradli byt, co je pod náma, že tam nějaké Španělce ukradly mobil a nějaké jako doklady a že tady jako v pátek přijde policie do našeho bytu nainstalovat nějaké kamery na ty zloděje, že si myslí, že to krade chlap, který bydlí naproti, že je závislý na drogách a prostě tady nás chodí vykrádat, že nás prostě sleduje z toho svého bytu a krade tady prostě v okolí a vykradl včera ten byt pod náma. Takže já v tu chvíli jsem si uvědomila to, že jsem tady na týden sama a začala jsem docela šílet, protože jsem mu teda řekla, že jako jsem tady sama na týden a on jakože cože, ty jsi tady jako úplně sama. No takže ten majitel řekl tím mým kamarádům, protože tady ještě pořád byli, on je viděl, ať tady se mnou zůstanou, že jako ať se tady nebojím. Tak naštěstí holky hned řekly, jakože tady se mnou zůstanou, že se budeme dělat na filmy a tak, a nakonec se přidají i kluci, takže dneska znovu vaříme a všichni tady budou dneska spát, ať tady nejsem sama. Akorát je to jenom dneska, takže nevím, co budu dělat ty další dny, asi se podělám strachy. No takže plán je zatím takový, že dneska tady budou spát kamarádi, zítra tady bude spát Marťa. No a pak tady máme ještě sobotu, neděli, pondělí, úterý.
Ach jo, no, tak nevím, co tady budu dělat. Asi prostě budu svítit v celém bytě, nebo tady uspořádám nějakou house party, ať tady jako na večer nejsem sama. Protože já už tak mám hrozný strach, že jsem tady sama, protože jsou tady takový docela dost divný zvuky v tom baráku. A ještě teď, když vím, že tady řádí nějaký drogově závislý zloděj, tak nevím teda. Dobré ráno vám všem přeju, tady vám ukazuju naše doupě, které jsme tady dneska s holkama měli. Koukali jsme na filmy, potom co jsme povečeřili a že jsme hráli karty, no takže takhle my jsme tady dneska s holkama spali, abych se tady nebála. Já jsem teda ještě v kuchyni tady nechala rozsvícené světlo, aby jako případný zloděj věděl, že tady někdo je. No, spíš si myslím, jako, že by tady asi nedošel, takhle jako do třetího patra se snažil jako dobývat, ale je to spíš takový jako hrozně nepříjemný pocit, že víte, že tady někdo takhle jako chodí a ještě jste sami doma. A já vám ukážu, kde ten člověk údajně teda bydlí. Majitel mi totiž říkal, že bydlí tady v tom žlutém baráku naproti nás, takže vůbec netuším, co to je za člověka, ale kdybych chtěl, tak rozhodně skrz ty svoje okna vidí až tady k nám. Takže nevím, jestli to třeba jako mávám nebo co. Je to docela takový jako děsivý. A právě do tohle okna má v pátek přijít policie namontovat nějaké kamery. Vůbec nevím, jak to teda bude vypadat. Pátek je teda zítra. Takže zítra ráno tady přijdu namontovat kamery, aby ho mohli právě jako sledovat v tom domě, což mi přijde teda docela už dost creepy, jestli to je nějaká místní FBI, to fakt netuším. A tak no. Naštěstí mi tady dneska přijde kamarádka Martě, to tady dneska přespí, protože máme večer grilovačku, oslavu narozenin, tak tady potom teda přespí. A popravdě potom teda odejdeme o víkendu, no, přítel mi psal, že mi kupuje letenku na pondělí nebo na sobotu, ať už přijedu domů, že to je jako docela dost děsivý, protože ty Španělky přijedou asi až v úterý nebo ve středu tady zpátky. Já už jsem se takhle nachystala dneska. Dívejte se na ty vlasy, jak jsou dlouhý. V životě jsem neměla tak dlouhé vlasy a jsem z toho úplně pav. Akorát jako čím další, tím víc je s tím samozřejmě práce. No, další věc. Nečekala bych, že v červnu budu prosím vás nosit dlouhý kalhoty, dlouhý rukáv a bundu tady v Portugalsku, ale venku je teda opravdu zima. A my vyrážíme s holkama na nákupy, dneska je státní svátek, tak doufám, že bude všechno otevřeno. A já potřebuji koupit nějaký dárek narozeninový pro kamarádku a vyrážíme takhle do obchodu, protože že takhle škaredě, tak se tady nedá nic moc dělat. Tak, já už jsem teda nachystaná a vyrážím na grilovačku. Slavíme dneska narozeniny od kamaráda. Takže jsem se teda pořádně nabalila, zvažuji, že si tam vezmu ještě jeden svetr, protože tam venku opravdu chladno vždycky. No, takže mám tričko, svetr, bundu a tady ty trhaný džíny dneska. A vyrážím, pak tady holky teda nakonec spí dvě kamarádky, takže jsem ráda, že tady opět nebudu sama. Tady mám ještě, ukážu vám, co jsem koupila kamarádce, takovou maličkost. Já měla narozeniny a my vždycky dáváme jenom takové malinké dárky, jinak peřinu mám právě v té místnosti, kde spíme, tak vám ale aspoň mám ještě minutku ukážu, co jsem jí koupila. Tady jsem jí koupila tady tyhle růžové žabky, mám to trošku stmavý. Tak, teď líp vidíte tu barvu, ona si je koupila kamarádka už jednou a už se jí doničili tady na Erasmus, tak jsem si koupila nové do zásoby. Pak moje kamarádka má koupu přezdívku a říká se jí malina. No a malinu neměli, tak jsem jí koupila aspoň takhle jahodu, je to mící houba teda. Pak jsem jí koupila jenom takhle set náušniček, obyčejný z Primarku. Miluje mentosky, takže tady jsem jí koupila balení mentosek. No, potom jsem jí koupila takovou ještě mini peněžečku, kde je teda napsáno Be Wild and Free, což k ní naprosto sedí a je na tom tady ta roztomilá lama. No a jako poslední věc, co jsem jí teda koupila, tak je prosím vás tady tohle nádherné melounové pyžamo letní. Trošku jí ho závidím, možná jsem si ho mohla koupit taky, abychom byli jako super kámošky takhle dvojmo. Takže tady na maličkosti jsem jí takhle koupila na narozenin, vám se jí to bude líbit, takže já to tady zbalit do tašky a vezmu to s sebou na grilovačku.
Tak krásný den vám všem přeju. Já vám jdu říct žavé novinky, co se týče, no mám nějaký vlast, našeho zloděje. Tak my jsme ještě na grilovačce a přišli jsme asi ve 2 ráno a spali jsme s holkami, měli jsme tady 2 kamarádky, jsme tady jako vyspávali samozřejmě. A najednou prostě slyším zvonek a mně se zdálo, že jako se mi to jenom zdá ve snu, že někdo zvoní a začíná mě budit kamarádka, jako někdo zvoní na dveře. A v tu chvíli jsem si vlastně vzpomněla, že měla přijít ta policie. To bylo 7.45, nikdy bych nečekala, že portugalská policie bude chodit takto brzo. 7.45, tak já se rozespala s šíleným hnízdem na hlavě a v mikině a pyžamu jsem šla otevřít dveře. No a zjistila jsem, že ta osoba měla dokonce klíče a na schodech jsem teda potkala pána, který takhle jako stál s odznakem v ruce a říká: "Hi, I am Ricardo and I'm the policeman." Začala jsem a říkám: jo. Tak se vlastně prokázal tím odznakem, měl s sebou stoličku, tašku velkou a právě, že jsem ho zavedla do toho pokoje, kde jde vidět na ten žlutý barák. A on vlastně mi řekl, že to tam jako bude teď sledovat a já jsem vlastně docela rozespala, takže jsem se šla lehnout. A pak jsem vlastně zjistila, že vůbec nevím, jak dlouho tady bude, co tady bude dělat, tak jsem tam znovu vylezla z postele, šla jsem se ho teda zeptat. A on vlastně byl v tom pokoji, měl takhle zatažené tady ty okenice a měl tady jenom takovou malou špírku mezi těmi okenicemi a měl v ruce foťák a říkal, že to jako fotí, co se děje. A že jako nic nepotřebuje, že je v pohodě. No tak už jsme jako ještě s holkama usli a nějak jsme se jako probrali třeba o 10:30 a ten pán tam teda pořád byl. My jsme se ještě povídali a kolem 11:00 teda jsem slyšela, jak se otevřely dveře, tak jsem se ho šla zeptat. A začala jsem se s ním bavit. Byla jsem překvapená, že uměl teda anglicky, tak jsem se začala ptát, jestli ta osoba je nebezpečná, jestli se mám jako bát, že jsem tady prostě sama a tak. Tak začala jako, že mám hlavně zavírat okna, že ten člověk jako dokáže vyšplhat do okna a říkám, my jsme ve 3. podlaží a on no, prostě, že vidí otevřené okno a že mu to nějak jako nevadí, že se tam prostě nějak dostane. Že krade hlavně počítače, mobily a že si nejsou jistí, že tady naproti asi bydlí ten drogový dealer, kterému všichni ti lidi nosí jako ty počítače a on jim za to dává ty drogy. A tak, že tady vlastně ho jako sledujou z toho okna a že pak mi vlastně řekl, že teď jde se najíst a že zase znovu přijde. Takže právě teď ve vedlejším pokoji tam vedle mě a opět sleduje ten žlutý barák a říkal, že tady bude asi do 4 do odpoledne. A potom, že přijdou nějací jeho kolegové ještě přes noc, tak jsem mu řekla, že jsem hrozně ráda, že takhle někdo přijde, protože jsem tady právě tento večer úplně sama. Tak říkal, že přijdou nějací jeho kolegové v noci sledovat, takže tady prostě budu v baráku nebo v bytě. Jsem tady jenom já, pak tady bude vlastně nějaký policaj, který bude sledovat toho souseda. Já si prosím vás připadám v nějakém detektivním filmu, je to docela jako zdrsný. Já jako i s policajty mám hrozný respekt, takže já jsem se s ním bavila a byla jsem úplně celá jakože úplně prostě policaj, musel být nějaký kriminálky, nepřišel ani v uniformě nic, prostě normálně oblečený. Tak mi teda dával ještě svoje telefonní číslo, nebo si bral moje telefonní číslo, že mi dají ještě vědět, jestli teda večer přijdu nebo ne, abych se nebála, protože já se tady ještě zamykám a od těch dveří oni nemají klíč. Takže abych jim potom když tak odemkla a abych jako věděla, že se tady nikdo nesnaží vloupat, ale že to jsou teda oni. No, takže docela takový dobrodružství. My se tady tím s kamarádkou trošku nachystat a vyrážíme ven. Je venku krásně svítí sluníčko. No, pane policajt to tady teda nechal a uvidíme, že tady teda přijde večer, říká, že přijde nějaký jeho kolega, ale jenom za předpokladu, že nebudou mít nějaký výjezd a nebudou řešit něco důležitějšího. Zrovna tady vykládám, příhody s panem policajtem. Jo, komu? S panem Ricardem. Do vlogu. Doma? Do vlogu, tady. Do vlogu. Aha. Já si právě se, že voláš, nech si tam vidět, pohodě. Takže aby se jenom nachystat a já sama se zavzu. Tak my jsme šli do Platanické zahrady se projít s kamarády. Já čekám pořád na zprávu od policajta, jestli tam teda večer někdo přijde nebo ne. Byla bych teda docela ráda, kdyby někdo přišel. Abych se tam úplně nebála, protože dneska tam mám být sama. Takže plánu si koupit lahev vína, dát si skleničku vína, se mi líp spí, ať na to hlavně nemyslím. Tak já jsem se teda vrátila domů, je asi 11:30.
A musím vám teda říct, že jsem taková trošku vyděšená, protože vůbec nevím, jestli tam tady ta ještě policie je nebo není, nechce tam rušit, mají tam zavřený dveře. Dveře byly dole odemčené, svítilo se tam světlem, což se moje naděje, protože já jsem zamykala. No tak nevím, jestli mám se taky nepřijím, protože vůbec nevím, kdo se tady pohybuje, kdo tady není, protože mají klíče. No a nevím teda, koupila jsem si pokud nějaký dobroty a jsem tady dneska sama, no, tak přemýšlím, co budu dělat. A ještě mi nedali teda vědět, jestli přijdou večer nebo nepřijdou večer. No, tak je to zvláštní, že teda nechali odemčeno a že se tam svítilo. Vůbec nevím, jestli to tady ještě sledujou nebo ne. Takže já tady sedím v jídelně a zrovna jsem zasechla, že tam teda pan policajt ještě je. Tak i když mi říkal, že máme 4 odejít a je teda 7, tak nevím, jestli mě to zpozoroval. Ale ještě tady teda se mnou, tak se cítím trošku líp, že tady nejsem sama. No tak tohle je hrozně divný. Aniž by si toho všimla, tak se ten policajt vypařil, protože 100% jsem zhasla, když jsem přišla. A svítí se tady, tak no, tak jsem z toho prostě ani nevšimla, aby si tím odešel. Takže já zhasínám. Tady zamykám. No. Popravdě mi to docela děsí, protože nemám vůbec jasný, jako jasnou představu o tom, jak tady ti policajti chodí, kdy odchází. Samozřejmě mají klíče, takže můžou kdykoliv přijít, kdykoliv odejít. A mám docela paniku z toho, že se prostě vzbudím a uslyším tady nějaké zvuky a budu se prostě bát. Přitom jako bude asi velká pravděpodobnost, že zrovna bude ten policajt. Ale překvapilo mě, že třeba neřekl ani jako naschle, odcházím. Já jsem prostě si myslela, že tady pořád je a pak najednou jdu a vidím, jak se svítí jako na té chodbě. Takže to je teda docela divné. Když se ho zítra potkám, tak se ho zkusím zeptat nebo ho poprosit, ať mi aspoň třeba říká, v kolik přijde a v kolik odchází, ať se nemusím bát. Tady je teda moje výbava, mám tady pepřový sprej. A půjčila jsem si od Španělek Nutellu, kterou normálně vůbec nejím, ale teď si ji dám teda na nervy. Jdu upravovat jedno video, editovat, které tady mám rozdělané. A no, co tohle nějak v pohodě přežiju, dobře usnu a čekám, že teda zase zítra v 8 ráno tady někdo přijde a tak no. Ach jo. A když si představím, že tady jako někdo prodával drogy naproti a víceméně tady chodili lidi kupovat drogy a já jsem tady několikrát prostě chodila večer sama z party a kdykoliv mě mohl v tom případě někdo jako přepadnout nebo tak, je to docela takový jako creepy, když si to zpětně vybavím. Tak je 2:30 ráno a já nespím, protože prostě ležím a poslouchám ty zvuky kolem. Už jsem slyšela vrznout bránku venku, co máme kovovou. Ale máme tady ty branky 3 kolem baráku, tak nevím, která vrzla. A vždycky si úplně říkám, pane bože. A je hrozně zvláštní, že pod náma bydlí 2 staré babičky, které prostě nikdy nejde slyšet. A jediný čas, když jsou slyšet, tak je právě večer. Ale ne jako večer, ale třeba 1 ráno a začnou tam šoupat nábytek. Takže já teď prostě ležím a slyším, jak se tam ty 80leté babičky o 2:30 ráno baví a něčím tam prostě šoupou. Takže vážně super, tak já se pokusím jít spát a snad se aspoň trošku vyspím, protože stávám v 7:30, tak už bych asi měla spát. Takže jo, držte mi palce, ať to všechno přežiju. Zase slyším nějaký divný zvuky.